Tak už jste to slyšeli? 40-metrový stožár na mobilní signál od T-Mobilu tady za mnou, na pozemku hlavního města Prahy v naší svěřené správě městské části Praha Křeslice. To je absurdní. Městská část Praha Křeslice s tím jednoznačně nesouhlasí a toto nesouhlasné stanovisko už v roce 2024 zastupitelstvo městské části Praha Křeslice vydalo. Není potřeba tento 40-metrový stožár stavět v Křeslicích, protože městská část Praha Křeslice si zajistila souhlasné stanovisko od společnosti ČEPS, že pro umístění technologie mobilního signálu lze využít i sloupy velmi vysokého napětí. A taky jsem slyšel, že je to věc, která vzešla z mé hlavy, potažmo z hlavy kolegy pana Šimka. Je to holý nesmysl. T-Mobile má v tuto chvíli velké dotace na výstavbu pokrytí po celé České republice těchto stožárů a zde v lokalitě žádný dlouhodobě stožár postavený není a pro T-Mobile, respektive pro pokrytí signálu mobilního operátora, je tato lokalita velmi zajímavá. Já jako starosta městské části Praha Křeslice společně s celým zastupitelstvem bojujeme právě proti výstavbě tohoto stožáru. V tuto chvíli již celý nafocený spis má právní zástupce městské části, který připravuje jednoznačné odmítavé stanovisko k tomuto záměru. A já jako Milan Kozel, starosta městské části, osobně bojuju proti drátům velmi vysokého napětí a povedlo se mi je posunout o 28 metrů, tak by byl holý nesmysl, abych souhlasil s výstavbou této konstrukce přímo za mnou.